tady vás Práža a některé z vás možná překvapil název videa. Každopádně může to být úplně v klidu. Neodcházím z fotbalu netradičně a ani nekončím. Ale je pravda, že si zakládám svůj osobní účet. Každopádně to nebude mít vliv na tyhle taktické videa. Důvod, proč si zakládám osobní účet, je, že chci točit víc FIFU, streamovat i manažera, točit nějaký videa ze hřiště a experimenty třeba z města a tak dále. Zkrátka víc, dejme tomu, takových youtuberských videí. Podrobnější info o tom, jaký věci budu nahrávat na svůj osobní účet, máte v popisku pod tímhle videem. Zároveň tam máte i odkaz na můj osobní účet, takže určitě na to mrkněte, hoďte mi tam odběr a tam v tom videu zjistíte, co přesně budu nahrávat. Tady jsem to řekl jenom ve zkratce, myslím si, že to takhle stačí. A co se týče fotbalu netradičně, tak se nic nemění. Pořád pojedeme tyhle taktické videa, ve kterých budeme rozebírat, proč a jak a co se dělo. Takže chceme to nechat na tuhle stránku, tu odbornější, a na svůj osobní kanál dám takový videa pro širší veřejnost, aby to zkrátka mělo dosah i mimo lidi, kteří se detailně zajímají o fotbal. Nechtěl jsem to totiž míchat do jednoho účtu, protože byl by v tom zmatek, půlka lidí má ráda to, půlka to, a kdo má rád oboje, tak si hodí odběr na oba dva účty a myslím si, že v tom nebude, doufám, žádný problém. Co se týče tohoto účtu, tak máme v plánu natáčet daily, to znamená, chtěli bychom přidávat videa každý den, nebude to ještě tenhle měsíc, ale postupně na tom pracujeme, takže klidně nám to občas připomeňte, nás to trochu motivuje. Tak chceme s klukama, teďka nás je 5, přichází vlastně nový člen Doly, s tím, že Souky začíná točit taky na kameru, takže taky uvidíte, jak vypadá, což postupně budou natáčet všichni na kameru, ale je to nějaký proces, postupně se k tomu dostáváme. Každopádně, co je určitě důležitý, tak jak jsem říkal, ty denní videa bych chtěl nějakým způsobem postupně k vám dostat, abychom fakt vydávali každý den. Je to samozřejmě nějaký časový pres, ale je to jenom o komunikaci, je to jenom o komunikaci s klukama a minimálně těch 5 videí v týdnu by určitě mělo chodit, takže na mistrovství světa máme připravené nějaké věci, jakože pravidelnější, takže tam se máte určitě na co těšit a to nejenom na mistrovství světa, ale už před mistrovství světa, nějaký preview na mistrovství světa v Rusku, takže asi tak. Takový informační video. Určitě hoďte mi odběr na můj osobní účet, máte ho v popisku pod videem a vidíme se zase příště. Čus.